A neviem ho tam dať, lebo blbá kamera. Ale. Ale tak už tady budou, vole. Tak a tě už nechytějí, vole, s kaťatama dole, vole. No vidím ho, no. A ty musíš Petrovi, ty Petrovi do, Petrovi dozadu, vole. Už jsem dozadu, ho dal. Dozadu. Jsi tam na ráně, vole. Jo, tam si snajdou. Já i z druhé strany, ne? A já tady hlídám z téhle strany, neboj, vole. Contract fulfilled. Payments activated. Oh, nice. There's more where that came from.